Tak počkat, já jsem to bohužel zase spustil ty volku. Mogu tak počkat. Už za chvilku budeme hrát. Ty kráso. Hele, jdu mi napsat do komentářů. Veronika ne, tak nechápu. Co je příjmení jako, protože vždycky tady za chvilku se nám to bude načítat. Tady ty krásy, Simca. A už je to tady lidi. Tak jo. První bude naše sestava. A druhá bude argentinská sestava. Ty kráso. Já myslím, že ty Bogu úplně jako nemám rád. Kdyby to jako, ale miluji radši Ronalda. Ale počkej. A Ronaldo dává góla. Vidíte, jak jsem profík. A Ronaldo dává góla. Ježišmarja, nám dává góla. Musíme se trošku jako posnažit, protože vždycky... Hele, Bernardo Silva, ty kráso. Hele, nějaký to. Hele, a další fotbalista dává góla Portugalska. A ne, sakra, netrefili jsme to. Teďka dává ten argentinský to, brankář. Teďka. Bernardo ještě dvakrát. A Bernardo Silva dává góla. A je to tam, Bernardo Silva dává góla. Bernardo Silva dává góla. Koukejte, vidíte ten gól? Koukej. Ty kráso, tak to bylo úplně jednoduchý. Už vedeme 3-0 lidi. Napište do komentářů, jestli se vám tohle video líbí. Prostě. Ale to bude, počkej, dáme náraz, prostě. Bernardo Silva zase dává góla. Už budeme 4-0, ty kráso. Argentina prohrála. Jak bych to řekl, tak normálně to. Teďka to bude pěkný gól, pěkný. Teďka možná vyhrajeme. Ježišmarja, ty zase ty hráči. Sakra, ty krásně to chytil. A Cristiano Ronaldo zase dá góla. Vidíte to? Jo, takže to. Já mám taky radost. Napište v komentáři, jestli máte rád Ronalda. Teďka to určitě budeme pokračování, jestli se nám to videjko tak zase ztrácí. Ty vogo, tak jdeme. Počkej. No, už konec, vyhráli jsme 5-0. Koukejte, vidíte to, jak se Portugalci radujou. Teďka vyhrajeme mistrovství světa. Ne, teda to Ligu mistrů vyhrajeme 5-0. Je to máme dobrý jako. Tak počkej, budeme pokračovat ještě pokračování studia. Máme možná dobrý pravidlo teďka, že jsme to dohráli teďka ten zápas.
Ale něco se nám otevírá. Balíček, tak to jdeme otevřít. O, diamant, tak to si budeme tady moc otevřít jako. Tak získat. Ale při většině prvních pozorování byla máma Jane na lobu sama, aby nakrmila koťata, která ponechala ukrytá ve všude. Vidíte to lidi, tohle jste ještě nikdy neviděli. Fernando Torres, tak to jsem ještě nikdy neviděl, že on patří do týmu. Sakru. Jo. Tak jo, počkat. Teďka musíme dát získat a hej, to pro mě jako není normálně nic. Tak teďka se nám to otevře. Jo, teďka to tady získat odměnu dáme.